Tak krásný den, vítejte u nového vlogu. Prvního celého vlogu z nového roku 2024. Dneska máme 5. ledna a vyrážíme na ještě jeden poslední vánoční dům, který jsme si řekli, že ukončíme tu vánoční sezónu. I když já se musím přiznat, že ukončuju Vánoce celkem jakoby pozdě, protože mi přijde, že ten leden je takový jako smutný a trošičku depresivní oproti těm Vánocům, který jsou prostě takový jako veselý a všude jsou světýlka a barvy a člověk se těší na ty Vánoce. Takže my si docela dlouho necháváme výzdobu a snažím se jako i tu náladu udržovat takovou vánoční, co nejdýl to jde. Takže ještě chvilku si to budeme užívat. Dneska teda vyrážíme se podívat do Dereham Parku, kde se mimochodem natáčel i seriál podle Jane Austenové, který teď běžel i na ČT2, myslím. Je to Sanditon, na který jsem právě koukala a pak jsem si právě zjišťovala, kde se to natáčelo a zjistila jsem, že to bylo tam. Ještě nikdy jsme tam nebyli, takže tam jedem poprvé. A je tam ještě teď do neděle právě i vánoční výzdoba, takže se těším. Jsem zvědavá, jak to tam bude vypadat. A jinak ano, sedím v jiném autě, protože naše auto má nějaký problém asi s chladící kapalinou, takže půjde do opravy, ale až 18. ledna, takže do té doby zase, díky bohu, máme teda půjčený tohle auto a budeme jezdit tímhle autem. Tak už máme něco po 6. hodině. My jsme tam odsaď odjeli asi ve 4, myslím, že když zavírali, ještě jsme se tam podívali do second hand bookshopu, tam jsem si našla 2 knížky o Titaniku. Starý, ale vypadají celkem dobře. A pak jsme se ještě cestou stavili v Tesku, aby jsme si koupili něco k jídlu. A teď jsme si ještě vyzvedli balíčky, co nám přišly, a pak jsme ještě pomáhali jednomu známému. Takže jsme dorazili zase domů a je večer. Jak ten dům se mi moc líbil. Paní říkala, že je otevřený jenom to spodní patro, takže jsme procházeli jenom to spodní patro. Nebylo to tak bohatě a zdobně zdobený jako ty ostatní některé domy, ale líbilo se mi to. Myslím si, že normálně přes normální sezónu, takže bude otevřený i nahoře a byly tam dvoje krásný nádherný schodiště. Takže mě docela zajímá, jak to vypadá nahoře. A ten parkland byl zavřený, což bylo tam, kde jsem chtěla udělat pár fotek z toho seriálu, jak se to natáčelo. A myslím si, že na jaře nebo v létě se tam rozhodně chceme vrátit a že to tam bude na prohlídku mnohem hezčí, protože tam jsou velké zahrady. Taky jsem zjistila, že na jaře tam bude nějaká prohlídka s 15 000 tulipány. Takže jsem si říkala, to si musíme zapsat a musíme se tam i na to podívat. Takže určitě se tam ještě letos vrátíme. No a teď vám chci ukázat, co mi přišlo, protože jsem z toho úplně nadšená. Tak, mám to tady. Co mi přišlo teda? Je tam i něco pro tebe? Ano.
Takže přišel mi Rafafot, což je na dělání volánů ušicího stroje. Objednala jsem si teda asi ten nejdražší, co tam byl, a byl teda od Zingru, já mám taky Zinger, takže jsem si říkala, že bude sedět dobře, že nebudu se muset bát, že mi to nebude sedět. To je další dárek Vánocům. Ano, Martin mi ho koupil jako dárek Vánocům, a ještě jsem chtěla říct, že tenhle z nich, i když tam byl levnější, tak měl nejlepší recenze, takže jsem si říkala, že když už si to kupuju, tak ať mi to vydrží a prostě si myslím, že to bude lepší. Pak tady mám, tohle by měly být, a jak se tomu říká česky? Pak tady mám ještě špendlíky, co by měly být do jemných látek. Já mám normální špendlíky. Tohle psali, že by měly být do jemných materiálů, jako je hedvábí a satén. Jsem celkem zvědavá, moc se mi nezdá, že by byly teda tenčí než ty, co mám. Zkus se podívat schválně. A pak tady máme něco v obálce. Co mám tady? Jo, tady mám gumu, to jsem si objednala na... Na co? Sukně. Tady mám gumu, to mám do sukně, co bych si chtěla ušít. Pak tady máme největší krabici a na to se těší i Martin. Že jo? Jo. Už dlouho, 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 dlouho. Vzhledem k tomu, že chci letos víc šít, a že jedno z mých předsevzetí letos je víc šít, tak jsem si objednala tuhle nádhernou žehličku od Russell Hobbs, která původně stála 80 liber. A teď byla za 40 a měla skvělý recenze, takže jsme si ji vzali a doufám, že bude skvělá. Nechtěla jsem si koupit nějakou ještě víc dražší, protože mi to přišlo zbytečný. Podle mě i 40 liber je docela zbytečný. Jo, to hodně, ale... říkala jsem si, jak často si kupuje člověk žehličku, takže jsme si ji vzali. Těším se na ní, ještě vyzkouším. Jo, pak jsme si ještě objednali... Jak se to řekne česky? Odvápňovač asi? Hmm. Odvápňovač, prostě na vodní kámen do... Kávu. Já neumím mluvit už česky. Coffee maker. Do, no, chtěla jsem říct do coffee makeru, ale prostě do kávovaru a teoreticky i na cokoliv jiného, ale my jsme měli ten kávovar a mně se minule právě stalo, že jsem si dělala kafe a nemohla jsem si napíjet mlíko, protože mi z toho nešla prostě taková ta, na to napíjení toho mlíka. A celý se to asi zacpalo tím vodním kamenem. My tady, když žijeme na jihu Anglie, tak je hodně tvrdá voda. Ale říkala jsem si, že je na čase, aby jsme něco objednali, takže jsem si objednala tohle. A to je všechno. Tak látka ti nepřišla. Jo, ještě jsem si z Amazonu objednávala látku na tu sukni, co bych si chtěla ušít. A ještě jsem si objednávala vlyselín, který by měl být taky na tu sukni. A tím bych měla mít všechno a měla bych být schopná. Jo, a ještě nit, co potřebuju v té barvě toho. Jo, to je tady. Aha. No, já ji hledám. Objednala jsem si tuhle, protože vím, že tady ta značka je kvalitní, takže ta sukně potom bude v takovéhle barvě. A objednala jsem si k tomu takový satén, když se to zvládnu ušít. Jo, hele, co jsem našla. To jsem viděla na Instagramu, takový hack, že si do toho schováš jehlu nebo něco. Ty jsi teda nedočkavej. No, vypadá krásně teda, vypadá přísně. Víceméně jsme spíš koukali na recenze a funkce té žehličky, než na to, jak vypadají, protože tam měly hezký i bílo-růžový a rose gold, aby se mi líbily víc, ale tahle měla jakoby nejlepší funkce vzhledem k tomu jakoby cena-výkon. A tyjo, to vypadá, to je tady docela těžká. Teď koukám, že tady i píšu, že to je jejich nejvýkonnější žehlička, takže jsem ještě o to víc zvědavá. No a pak tady mám ty dvě knížky takovýhle a pak jsme si tam ještě koupili, tady to asi bude dárek, jako plácla jsem si tam pohlady, Martin si tam koupil žraločí zuby, chtěl by si z toho udělat přívěsek. Pak jsme si tam koupili med od Black Bees, od černých včeliček, nevím, neznám, ale byl za dobrou cenu. Martin si tam koupil marmeládu a ještě tuhle dobrotu jsem mu koupila a to je všechno. Krásný den, dneska už máme úterý. Já bych si chtěla zacvičit a chtěla bych si pak konečně sednout k diáři, respektive k náplni, co jsem si koupila do diáře na tenhle rok, a trošku si tam něco poplánovat, napsat si nějaký důležitý data, informace a sepsat si takový nějaký svoje předsevzetí nebo víceméně spíš plány, který já si ráda právě sepisuju, protože mi pak přijde, že to mám takový ucelenější, víc promyšlenější, víc jdu jakoby do hloubky tím, že na to myslím, přemýšlím nad tím a mám pak potom i větší chuť si to prostě plnit a jít do toho s chutí a s radostí. Jinak máme tady pořád ještě stromeček, právě jsme zrovna přemýšleli, kdy ho odzdobíme, protože už je chudák jako hodně suchý.
a vůbec se mi nechce ho ozdobovat a odstraňovat vánoční výzdobu, ale jednou to přijít musí, tak právě přemýšlíme, že to asi uděláme tenhle týden. Přijde mi teda, že to strašně rychle uteklo, že jsem si to ani nestihla užít. A příští rok bych ráda tu výzdobu udělala trošku dřív, aby jsme si ji jakoby víc užili, protože letos jsem ji vlastně chtěla dělat dřív, ale pak z různých důvodů to prostě nevyšlo. Vím, že se normálně ozdobuje 6. ledna na Tři krále, abych byla upřímná, tak jsem to nikdy úplně nedodržovala. Většinou jsem si stromeček nechala, dokud byl pěkný. Tak mi schválně dejte vědět, kdy ozdobujete vy, kdy schováváte vánoční výzdobu, to mě docela zajímá. A přičem, že je to takový smutný potom bez té vánoční výzdoby, takže si ji většinou nechávám co nejdíl to jde, nebo respektive aspoň ten stromeček, ale letos se schnul docela dřív, než jsem čekala, takže si myslím, že by byl nejvyšší čas ho ozdobit. Dneska cvičím vršek těla, dívám se zrovna, co si zacvičím. Dřív jsem hodně cvičila podle Pamely, ale v poslední době mě hodně baví tady Matt Fit a taky Fit by Mick, takže uvidíme, co dneska vyberu. Dám si asi 40 minut a pak si dám to protahování. Dneska si taky potřebuju umýt hlavu. Chtěla jsem vám dát rovnou jeden tip, protože jedno z mých předsevzetí do příštího nebo respektive tohodle roku na ten další rok a se kterým jsem začala už minulý rok, tak je právě lepší péče o vlasy. Já jsem teda o ně vždycky pečovala, protože já jim dávám docela zabrat tím barvením a natáčením, takže bez aspoň nějaký prostě základní péče by to nešlo. Ale loni ke konci roku jsem se začala hodně soustředit na ty vlasy. Začala jsem si zjišťovat různé informace a jedno z nich bylo prostě jak mít čistý skalp nebo tu vlasovou pokožku a narazila jsem právě na tady to sérum od Ordinary. Je to vlastně s kyselinou glykolovou a je to teda kyselina, ale nemělo by vás to svědět, štípat ani pálit. V případě, že by se to stalo, tak bych to asi okamžitě smila, jinak si tu vlasovou pokožku můžete ještě víc narušit a podráždit. A já když to používám, tak necítím nic. Přijde mi, že cítím, že to pracuje, ale necítím a nemám potom žádný problém, žádnou podrážděnou pokožku, nebo naopak cítím, že mi to prostě pomáhá, že to krásně tu vlasovou pokožku vyčistí. Tak a co já dělám je, že si prostě takhle rozdělím ty vlasy, vezmu si ten sprejík a naspreju to právě jakoby co nejlíp a nejvíc na tu vlasovou pokožku. A pak si zase vezmu další část. Takhle to jde teda jako blbě, když to natáčím, ale chápeme se, co ti myslím. No a takhle si to nanesu, potom vlastně na celou hlavu, jako kdybych ji měla mokrou. A takhle si to jemně masíruju, můžete použít takový to masážitko. Já jsem se zase vrátila dolů, tady mi běhají holky, jsem jim to tam zvětšila. A co já dělám pak je, že si vezmu právě tady to masážitko, můžete to dělat ale i prstama. A takhle si to jakoby jemně masíruju tu vlasovou pokožku, jak dlouho chcete, pár minut. A pak vlastně, co udělám, je, že si to dám do gumičky, půjdu si zacvičit, aby mi to zatím působilo. Pak bych se chtěla vrhnout na ten diář a potom bych si ty vlasy umyla, aby to pořádně mělo šanci působit. A musím říct, že je to jako i strašně příjemný si s tím jenom takhle prostě masírovat tu hlavu. Hrozně doporučuji, myslím si, že to stojí pár korun, ale je to fakt strašně užitečný a strašně příjemný. Pak si to dám takhle do drdolu nějak a jde se cvičit. Jinak, kdybyste se divili, proč mám na sobě takhle rozdrbaný svetr, tak já ho mám strašně dlouho a strašně ho mám ráda, je strašně příjemný, takže se ho odmítám zbavit. Tak já mám docvičeno, ještě jsem si tady připravila malou svačinku. A tohle jsou náplně, které používám. Objevila jsem je před pár lety na Etsy, když jsem si dělala velký průzkum a hledala jsem nějaký náplně do Filofaxu. Třeba mám tenhle Filofax i ve velikosti personal. A původně jsem v něm vlastně měla ty náplně, který vyrábí Filofax, ale nebyla jsem s nima vůbec spokojená, protože byly hrozně tenký a pokaždý, když jsem prostě maličko přitlačila nebo použila jakýkoliv fix, tak se to propilo. Takže v podstatě ta druhá stránka se pak dala těžko používat. A pak jsem hledala právě nějakou náhradu, kterou bych mohla používat a chtěla jsem si objednat nějaký kvalitní náplně. No a pak jsem právě objevila tady slečnu na Etsy. Tady je vlastně název toho jejího obchodu. Ona má teda i svoje webové stránky, kde to taky můžete koupit, ale můžete to koupit i na Etsy. Objednávám si je tam už asi třetím nebo čtvrtým rokem a jsem s nima strašně spokojená. Každý rok se maličko ten design liší, ale opravdu jenom maličko, většinou jenom v té přední stránce. Tak máme tady rok 2024
A ty náplně teda vypadají takhle. Ona je prodává samozřejmě v různých velikostech, prodává k ním i různý další doplňkové věci. Doporučuju, pokud chcete kvalitní náplň do diáře, se na ní podívat. Ten papír je krásný a silný, nepropije se to na druhou stranu. Strašně se mi líbí ten design, je to jednoduchý, čistý. Osobně nemám moc ráda úplně minimalistický ty náplně nebo ty diáře, ale když mají nějakou prostě formu a je tam něco, co potom můžu jakoby dodržovat, snad se mi to pak dodržuje a vyplňuje. Tyhle náplně, kromě klasického vlastně zobrazení dnů, taky plánování, takový klasický přehled, tak mají právě potom i tyhle ty speciální stránky. Tady máme třeba bucket list, kde si můžete vyplnit, co si přejete splnit, udělat, koupit, kam se chcete podívat, důležité projekty, důležité nákupy, co prostě máte v plánu na tenhle rok, což mě právě hrozně všechny tady ty věci baví vyplňovat a přijde mi, že když si to pak vyplním a zamyslím se nad tím a přemýšlím nad tím díl, že mám pak víc chuti si to splnit a pracovat na tom. Pak jsou tady takovýhle stránky, tam jsou potom jakoby góly na tenhle rok, na celý tenhle rok. Takhle je to krásně číslovaný, dá se to právě rozepsat hezky, všechny ty body, abyste si nenapsali jenom chci začít cvičit, chci zdravě, ale rozepsat si to trošičku víc do detailu, což je jeden z typů, které já dělám a který mi pomáhá to potom dodržovat, takže si tam nedám třeba chci jenom cvičit, ale začnu cvičit pravidelně 3x týdně, třeba 30 minut. Prostě když začínáte s tím cvičením, bych šla pomalu. Dávejte si tam cíle, které jsou pro vás splnitelné a který prostě můžete splnit, dá se říct, bez námahy a během toho roku si je potom kdykoliv můžete upravit. Tak jsou tady ještě quarterly goals, což jsou vlastně cíle na jakoby po 3 měsících, prostě po 4 roce, takže si napíšete zase trošku detailně do podrobna v závislosti na tom, co jste si napsali sem na celý ten rok. Rozepíšete si to, na čem byste chtěli začít pracovat, takže třeba začnu cvičit, nevím, 2x týdně, víte, že máte čas, že to budete dodržovat, bude vás to bavit a budete mít potom radost zase, když to splníte a když se vám to bude dařit. Takže si prostě zapsat ty cíle tak, abyste to mohli splnit. A tady potom vlastně z druhé stránky těch cílů tak je vlastně review, že si zhodnotíte ten předchozí čtvrt rok, jak se vám to dařilo, co se vám podařilo splnit a tyhle ty právě ty bonusy, které ona k tomu dává, tak mě hrozně baví. Pak tady máme stránku s daným měsícem, kde si zapíšete vaše top 3 prostě, co byste si chtěli splnit, co vás čeká, to už je asi potom na vás. A pak jsou tady ještě právě místa na nějaký úkoly nebo věci, na co nezapomenout a tak. A to si vždycky právě na začátku měsíce jakoby vyplním. A jenom tím, že si to zapíšu a myslím na to a spojím si to v hlavě, tak prostě mi přijde, že některé ty věci se mi splní mnohem snáš. Pokud máte třeba problém s dodržováním nějakých předsevzetí, nebo vím, že spousta lidí nemá ráda slovo předsevzetí, tak třeba cílů nebo gólů nebo vašich plánů, berte to prostě jako plán, který byste chtěli dodržet a jsou třeba lidi, kterým vadí, že se to děje v lednu, tak si to udělejte třeba v červnu, kdykoliv prostě, ale mě osobně vyhovuje právě ten leden, protože mi přijde, že po těch Vánocích začínám tak jakoby s čistým štítem, příroda vlastně se pomalu bude probouzet a tak nějak mi to pomáhá prostě v tom, abych si i já ujasnila svoje priority a nastavila si svoje cíle a abych se taky trošku probudila a začala něco dělat. Takže pak si to tady takhle zapíšu. Z druhé stránky jsou potom takhle na zapsání si třeba cvičení, jídelníčku, čehokoliv, co chcete. Pak jsou tam klasicky ty stránky, které teda vypadají takhle. Je to týdenní, ona má i spoustu jiných, ale mě nejvíc vyhovuje tenhle. A tady potom na té druhé stránce jsou zase nějaký prostě, si můžete napsat nějaký zápisky nebo cokoliv si potřebujete zapsat. A takhle to vlastně pokračuje. A pak je tu zase únor a zase ta stránka vypadá stejně. Na konci tam potom jsou ještě nějaký zapsání nějakých dat pro příští rok 2025. Teda fuj, nevěřím ani, že to říkám. A tady potom jsou stránky na nějaký zápisky a já mám potom ještě nějaký extra stránky ve svém vlastním diáři. No a tady mám ten svůj diář, mám ho teda už nějakou dobu, myslím si, že ho mám už tak 6-7 let, možná už je trošičku i poškrábaný. Přemýšlela jsem, že bych si koupila novej, ale přijde mi to v tuhle chvíli prostě zbytečný. Tím mi vyhovuje a stejně používám hlavně ten vnitřek, takže mám tady právě tu stejnou náplň z minulého roku. Mám tady potom ještě adresy a zapsaný nějaký prostě, co bych si chtěla koupit, o čem bych chtěla napsat články,
A mám tady dokonce i seznam filmů, který bych chtěla vidět, a seriálu. Prostě mám to udělaný tak, abych tady měla jakoby všechno po ruce. Osobně si to radši píšu na papír, než abych používala telefon. Důležitý podle mě je, když si z toho uděláte nějaký svůj rituál a hlavně najdete si nějakou formu, která vás baví. Někoho to prostě baví na telefonu, někdo má tablet, někdo na počítači, takže online. Někoho baví si to zapisovat, někoho baví si prostě tvořit i ty stránky samostatně. Mně osobně nejvíc vyhovuje tohle. Teda přiznat, že to, co mi loni nešlo, tak bylo vyplňování tady těch čtverečků, že jsem se pořád nemohla rozhodnout, jestli si do toho budu zapisovat cvičení, nebo jídlo, nebo kdy chci vydat třeba video, článek nebo něco na Instagram. A nakonec to skončilo tak, že jsem to skoro vůbec nepoužívala, což mi teda přijde extrémně líto. A to je jedna z věcí, které bych chtěla letos právě napravit. Tak uvidíme, jak se mi to podaří. Jinak musím se taky přiznat, že tohle všechno jsem si chtěla sepsat právě během vánočních svátků, během dovolené, kterou jsme měli. Akorát jsem teda absolutně nečekala s tím, že přijede mamka, takže všechny plány, které jsem na celý to docela dlouhý volno měla, tak se spláchly do záchodu a nestihla jsem nic. Že začínám rok trošičku s tím, že jsem malinko pozadu, ale snažím se s tím zbytečně nestresovat a prostě jsem ráda, že tu mamka byla, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, takže myslím si, že není nic na tom, když si to prostě sepíšu teď, anebo když to prostě budu dělat i celý ten leden a připravovat se vlastně na ten nadcházející rok. A pak vlastně ještě na konci toho měsíce, to jsem zapomněla ukázat, ale vlastně na konci toho měsíce, tak jsou tam potom takhle jakoby výhry, za co jsem vděčná, na čem zapracovat, co se chci zaměřit příští měsíc, který si potom taky na konci měsíce vyplňuju, což mě hrozně baví, protože kolikrát třeba zapomenu na něco, co se stalo, anebo na něco, co mi udělalo radost, a kolikrát, když si nemůžu na něco vzpomenout, tak se kouknu do telefonu, kde jsem si třeba udělala video nebo fotku. A vracím se vlastně zpětně za ten měsíc a říkám si, že se toho třeba tolik neudálo, ale jak se na to kouknu zpětně, tak si uvědomím, že se toho událo kolikrát docela dost. To mě to potom motivuje pracovat na sobě v tom příštím měsíci. Jinak s tím diářem jako takovým jsem moc spokojená. Ten Filofax dělá si myslím docela kvalitní diáře, i když teda docela drahý. A kromě těch náplní musím říct, že pořád skvěle funguje. Nikdy mi to nezlobilo, tady ty kovový očka, nikdy se mi s ním jakoby nic nestalo. Že je dobrý, když si pořídíte diář, který vás bude bavit používat a který se vám hlavně bude líbit, protože třeba mě, když se něco líbí, tak to pak ráda používám. Víc jsem třeba schopná si na to udělat ten čas. Jedna z věcí, co na Anglii mě právě baví, je to, že když oni mají státní svátek, čemuž se tady říká bank holiday, tak vždycky vychází na nějaký den v týdnu. Že prostě u nás, když vychází svátek na víkend, tak prostě je víkend a lidi třeba, co pracují v týdnu, tak potom jakoby nemají extra volno. A tady to prostě vždycky vychází na všední den, vždycky. I když jsou třeba štědrý den, je třeba v sobotu, tak potom ty dva svátky, které jsou po Vánocích, oficiálně jsou v pondělí a v úterý. Dneska máme už čtvrtek a chystáme se dneska na velký úklid a odzdobit stromeček a schovat vánoční výzdobu a dekorace. Bohužel teda. A mimo jiné, včera Martin byl na nákupu a stavil se zase v Azdě. A měli tam zase morčecí věci. Koupil mi dvě tyhle podložky do koupelny, které jsou mimochodem úplně krásný. No a stromek možná nevypadá, ale teda je úplně jakože fakt hodně suchý. Tady to zrovna nevypadá, ale je fakt jako hodně, on má i svěšený ty větve a je opravdu hodně suchý, že bohužel už ho musíme odzdobit, což mi přijde každý rok vždycky jako strašná škoda a úplně to nesnáším. A přijde mi, že tady budeme mít úplně prázdno v celém bytě. No a samozřejmě taky holky vrátíme zpátky na jejich výsostné místo a maličko jim ještě rozšíříme jejich výběh, království. Jsme unavený, veď baby. Thank you.
A tohle je taky moc smutný. Čau holky. Čau holky moje. Tak a připravuje se nám tady zpátky naše veliké luxusní bydlení. Najednou to vypadá tak dvakrát větší. A dáváme pod to tady tu plastovou desku, aby to vlastně, kdyby náhodou se pročůdli někde mimo, což se teda jako stává minimálně, ale kdyby náhodou, aby to nezničilo tu podlahu. Tyjo, mámo, zase je to nějaký nový tady. Průzkum terénu. Zatím dobrý.